Ahoj, děti. Pojďme pokračovat na straně 37, která je nadepsaná C7 třetím cvičením. Přečteme si zadání. Prohlížej první cvičení a napiš. Takže doplňovat informace vyhledané v prvním cvičení. Pojďme se na to podívat. Tak, co tady máme nejdříve? Hank má ve váze a to mám zjistit takže hledám Hanku jdu do prvního cvičení Hanka a zajímá mě má ve váze má ve váze a tady je ta informace 17 konvalinek tak jdu dál pořádku a tady mám Ele uvadá aha pozor uvadá takže teďka L, tady je L, ale já chci uvadá, ne co má ve váze, takže tyhle informace mě nezajímají, ale devět kolonová línek jí uvadá, tohle mě zajímá, takže tady píšu devět. Stačí jako ukázka? Ano, výborně. Takže pokračujte po přerušení videa a potom si to můžeme dodělat ještě, ano? Ale nejdřív sami. Tak, máte doděláno, tak teď ještě společně. Verča má ve váze, takže verča a má ve váze. Verča má ve váze, tohle mě chybí. 18 konvalinek. Jdeme dál v řádku. Míle uvadá. Ko hledám? Mílu. Ale hledám uvadá. Takže mě zajímá tahle informace a to je 10. Míle uvadá 10 konvalinek. Tak dál. Vanda má ve váze. Takže zase ve váze. Vanda má ve váze. Tahle informace mě zajímá 16 konvalinek. No a ještě poslední. Hance uvadá, koho hledám. Hanku, tu už jsem jednou hledal, ale tam mě zajímalo, kolik má vyváze. takže to mě teď nezajímá. Mě zajímá, teď úvadá tato informace. 7. Tak, bezvadný. 17, 18, 16, 9, 10, 7. To si budete pamatovat. Tak se podíváme. 17, 18, 16, ano. 9, 10, 7. Ano. Tak jsme to našli správně. Máme radost? Já určitě ano.